dárky pod ním. My Ježíšku přinesňám koníka, oslíka, klíčku dinosaury, živýho pejska, těžítko, které sněží, Lego ninjaku, veselou chobotnici, chodící koní s paninkami, mořskou želvu, dalekohled, kytaru, na ovládání blogy. Děti se vám, dobrý večer, děti se vám snažili vyjmenovat všechno, co jsme si na kroužku řekli jako největší přání všech dětí, které dneska budou zpívat, takže doufám, že to Ježíšek všechno slyšel. My se budeme snažit, aby jsme se mu líbili a aby děti ten vysněný dárek pod stromečkem skutečně dostali. Začínáme. Slyšet to je dobře. Jo. Hlavně keyboard a bubny, dětičky moc ne. No když nemají pusu mikrofonu, to víš, tak nemají hlasně. To si dělal koho? Já mám svařák. Já mám lepší.
ale přesně na tom děti se přesně všichni z toho, který se hejbe. No. A já vím, že to zpívá tak rovně, to by byl brácha a to zpívá u toho. Jo, takže vždycky vymyslela. Marti, ještě jedna. Ještě jedna s dětma a pak jdou ryby. To nemáme všechny. To je vaše. To je naše a nejsou všechny, ještě máme doma.
pustili mi, šiju dripy, ten je od nás, tak se líbí. Ve vaně mě krmili a sami se nemili. Myslela jsem, že mi věří, ale nevzali mě na večeři. Mohli aspoň na chvíli, po ránu mě pustili. Druhá ryba mlčí a ví svý,
Vánocí, když se brzký dárky chystají, zas nám je mít. Chodíme se dívat potají, co skrývá skříň. Jsou zase s námi táta s mámou, i když jsou míle vzdálení.
Žádida přidá, neseme vám